Tak pokud nás slyšíte, jakože byste nás měli slyšet a díváte se sem na ředitelství závodu, poprosíme, pokud jste tam za tou páskou, za tím mlíkem ve směru k cestě, tak běžte až za tu pásku. Až za tu pásku, děkujeme. Pokud některý z nás jste nahoře a neslyšíte nás, tak poprosím, řekněte to i těm ostatním. Pokud tam někdo bude sedět, nepojede za tím Tatra, zbytečně sami sebe zdržujeme. Kdo je za tou páskou ve směru k cestě, tak prosím pěkně, až za tu pásku, jinak dřív sportovní ředitel tu Tatru na trať nepustí. Ale je to tak, protože... V tuto chvíli uvidíte, kterou cestou kudy pojede ta Tatra. Pokud jste tady byli loni, tak už asi tušíte, víte. Takže zaváděcí vozidlo vám teď ukáže, kde povede Tatra. A je potřeba poslechnout jejich doporučení a rady, respektive rozkazu, abyste opustili ta místa, která někteří z vás ještě stále v tuto chvíli obýváte. My vám moc děkujeme za to, že nám pomáháte. Není to jednoduchý, ale jde o bezpečnost, o nic jiného. A přátelé, je to tak, protože když se dostanete do...